Milí přátelé, vážené dámy a pánové, vítám vás na svém profilu. Považuji stávající situaci na ministerstvu obrany v otázkách armádních nákupů za katastrofální. Národní úřad kybernetické bezpečnosti neschválil dokumentaci k nákupu armádních radarů, které se Česká republika dlouhodobě chystá koupit od Izraele. Za stávajících podmínek tak nepovolí jejich připojení k systémům NATO. Nejasnosti trvají taky kolem zakázky na nákup víceúčelových vrtulníků a jedná se i o další spožděné nákupy za více než 25 miliard korun. Armáda dnes není schopná plnohodnotně zabezpečit úkoly vyplývající z ústavy. Za stávající situaci nesou plnou politickou odpovědnost politici hnutí ANO, zejména bývalý ministr obrany a stávající ministr zahraničních věcí Martin Stropnický a stávající ministrně obrany Karla Šlechtová. Naše hnutí SPD požaduje jejich odvolání a neúčast v následující vládě, ve které by měli zasednout podle našeho názoru v první řadě odborníci. Co si o tomto tématu myslíte vy? Napište mi do komentářů a jestli se mnou souhlasíte, prosím, sdílejte vše vašim přátelům, aby se dozvěděli informace, které nezaznívají v českých zmanipulovaných a polohaných médiích. A já vám děkuji, že jste našli můj profil a přeji, ať se vám ve všem krásně daří. Mějte se hezky a držme spolu.